Tak se nám to chtěla říct, Zlatíčko. Já jsem říkala, že nesmrtelná. Dermacol. Česká legendární kosmetika s láskou. Dámy a pánové, vážení hosté, přeji vám krásný večer. Je nám velkou ctí, že jste dnes přijali pozvání sem do Národního divadla při příležitosti 50. výročí založení společnosti Dermacol. Slavíme v Národním divadle, jak jinak, protože Národní divadlo vždy bylo a je symbolem češství. Stejně tak společnost Dermacol vždy byla a je českou společností. Záměrně jsme zvolili i dnešní datum, protože svatý Václav je patronem české země. Dovolte mi, abyste přivítala našeho vzácného hosta, paní Olgu Knoblochovou. Olga Knoblochová. Rovněž bychom zde rádi přivítali tvář společnosti Dermacol půvabnou Miss World 2006, paní Taťánu Grigor-Kuchařovou. A protože společnost Dermacol se s láskou ke kráse o krásu stará již 50 let, věříme, že ten nestárnoucí příběh krásy a lásky, příběh prince a bílé labutě z baletu Labutí jezero, je přesně to pravé, čím bychom dnešní slavnostní večer měli zahájit. Dámy a pánové, dovolte, abych zde na jevišti Národního divadla přivítala majitele společnosti Dermacol, paní a pána Věru a Vladimíra Komárovi. Velký večer. Jsme šťastní, že tady můžete být s námi a že spolu můžeme oslavit zlaté 50. výročí značky Dermacol a věříme, že spolu prožijeme nádherný večer.
úžasnému 50. jubilejnímu výročí. Já hlavně děkuju rodině Komárových, protože oni daleko zachránili. On už by dávno býval, nevím, protože se ujali docela v kritické době. A strašně jim fandím a jsem ráda, že jsou to u mě, protože miluju tu práci, miluju Dermako. Děkujeme mnohokrát. Ano. Já bych tady chtěl slavit těch 100 let. Já jsem ještě mladý. A ještě bych chtěl, až budu tady slavit těch 100 let, třeba i se Zdeňkou, abych v tu dobu nebyl klientem jejího manžela. A pamatoval jsem si, že jsem tady slavil těch 50. Já jsem hrozně šťastná, že tady můžu stát vedle labutě, protože to se mi teda ještě v životě nestalo, že bych mohla opravdu takhle blízko stát úplně nádherné ikony. A všimli jste si, co se tam dneska stalo? Pochopili jste to, že ta labuť byla nesmrtelná? Tak já bych hrozně přála, aby Dermakol byl nesmrtelný. Především Dermaku poděkovat, že my jsme mohli být součástí tohle krásného večera, že jsme mohli vám zatancovat. A je to pro nás čest a my máme možnost vlastně používat vaše produkty, takže já vlastně na každý představení používám vaše produkty, jsem s nimi strašně spokojená. A já co k tomu říct, přeju vám hodně dalších úspěchů. Děkujeme. Ta 50 generací, aby se těšilo z krásy a vůní společnosti Dermakol. Takže na zdraví.